Můžeme takhle navýšit na 5 jedniček, nebo máme ještě vyšší nabídku? Kdo má zájem o 11 000? 12 000, tak co bychom se tady mazali s jedničkama. 12 000, výborně. 12 000, poprvé. 13 000, výborně. 13 000, poprvé. 13 000, podruhé. Tak dochází, že bychom to dostali až na 15 000, tak pak bychom nemuseli porušovat postupový krok, abychom to zarovnali na těch 555, no ale to je jenom tak jako mimochodem. 13 000 poprvé, 13 000 podruhé, 13 000 za fotografii, podporujeme benefici od Alžběty Kučerové. Po třetí. Děkuji, gratuluji. Děkuji všem, kteří podpořili dražbu tím, že věnovali ty předměty do dražby. Děkuji všem, kteří jste ji podpořili tím, že jste se zúčastnili aktivně dražby. A nemusíte vůbec klubovnu opouštět, protože my si jenom přeneseme aparaturu na druhou stranu a za nějaké